Učitelem jsem chtěl být už od nižšího gymplu. Práce s dětskama mě bavila a když jsem se postřední rozhodoval, co dál dělat, pajdák pro mě byla jasná volba. Hlavně kvůli tomu, že dostanu papír, se kterým budu moct jít učit. Bakaláře jsem zvládl v pohodě, ale musím říct, že ke konci už mi došla motivace. A to se potom projevilo. Magistra jsem začínal na třikrát a jestli může student vyhořet? Vyhořel jsem. Zkusil jsem různý zaměstnání a, jak se říká, do třetice všeho dobrýho, to tady v Brně klaplo. Na masárně. Konečně jsem našel zase chuť se učit nové věci. Dozvídat se něco, i ten papír mě přestal zajímat. Dostal jsem se na zajímavý praxe do škol a taky k pár vzdělávacím projektům, který si myslím, že měly smysl. Na pajdě platí, že ta škola vám dá tolik, kolik si od ní chcete vzít. Když budete dělat jenom to nutný a povinný, možná je to trochu škoda. Musím říct, že poslední rok to bylo docela ostrý. Po nocích jsem dodělával diplomku, měl jsem zaměstnání, učil jsem na základce, no a k tomu ještě školní povinnosti. Ale lidi na katedře měli pochopení, vyšli mi vstříc a nakonec jsem to dotáhl. I díky nim. Ono to tak možná nevypadá, ale lidi na fakultě vám budou většinou chtít pomoct. A já doufám, že i ty, pokud míříš do školství, tak to nevzdáš. Mladý, aktivní a nadšený lidi tam potřebujeme jako sůl. Dostuduj, má to smysl.